Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play vydat ze hry Diablo 3. V tomto dílu si vydáme zase hledat další kousek toho Zultuna, Zultun Kul, nebo Zultun Kule, nevím jak se čte, ale musíme prostě to, že ho oživit, pokud jsem to správně pochopil. Včera už jsem hrál jenom chvilku s Monkem, zase přetáčím, dneska je neděle, vy to uvidíte ve středu. Myslím, že ve středu, tohle bude středeční díl, myslím. Každopádně včera jsem hrál za Monka, našel jsem si další tři šutry, takže si je teď narychlo jenom spojíme a vydáme se dál. Tak. Šup, jinak máme tady už spoustu tady toho materiálu, nevím jestli už je to i možná zbytečný, že už bychom možná mohli už jenom prodávat ty věci, protože už fakt toho máme hodně a furt nějak nekraftím, protože si vždycky najdu většinou lepší zbraně nebo MacGyver mě občas něco dá, i když teď už naštěstí nedává, nebo naštěstí. Každopádně, hodně z vás mě právě tam píše, co mám udělat jakože s těma skillama a tak. Já si to chci projít sám jakože, já vím, že mě chce potom možná i dobře poradit, ale já na to přijdu časem. Takže já radši si to právě hezky v klidu zahraju sám, poznám, že to prostě nemá smysl stavit takovým skillem a takovým skillem a potom pochopím to. Tak, teď se někam... Musím teda hledat nějaký podle mě... Jo. Bude jasný. A co to, že jsi zraněný? Já jsem dal taky zraněný. Jo, já vím, kde jsme. Jo, to půjdeme přes takovou tu malou lávku. Jo, tady jsme. Hledali včera. Dlouho. To je hrozný, tady ty malý mušky. Why would I do that? Se celkem zahrávám, co? OK. Bereme hned normálně. Původně jsem se chtěl dostat k tomuhle, což jsem vlastně mohl. Tu máme teleport, jo. Jsem se měl teleportovat. Jinak, vzal jsem si teda zase tady tohle kušostřelce, jestli se tomu tak říká, aby... Protože sice neubírá tolik jako já, ale furt ubírá jako z mých kamošů asi nejvíc, takže si myslím, že to bude nejvýhodnější si ubrát. Tak. Jinak doufám, že se vám líbí i teďka, jak jsem začal vydávat toho Alan Wakea. Nevím, jestli budu vydávat víckrát týdně, zatím jsem vydal jenom ten první díl, ten sobotní. Baví mě to, já to asi přetočím za chvilku celý, protože to mám učiněm od kamošeného účtu, tak ať moc zbytečně neblokuju. Já jsem to chtěl koupit, ale jak říkám, nejsou prachy, no. Tak. Myslím, že se musíme vydat někam směrem nahoru a tam bude takový ten malý můstek dál, myslím. Jestli jsme na tom stejném místě furt, já si to tomu moc nepamatuju. Já myslím, že jo. Ona to sice jinak generovaná ta mapa, ale já myslím, že to zase bude někdy nahoře. Přece jenom ono to není generovaný až tak moc. Není to jak v Diablu, že by to bylo úplně nějak jinak rozestavení. I'm healed. Berem už jenom modrý věci, ty další jsou zbyteční. Jo, přesně tohle jsem hledal. Myslím. Jo. Ale nějaký žlutásek. To jsem nechtěl brát. To vyhodíme. Ale, regenerace. Jo, to je pro kámoše, aha. Pardon.
Tak, pro kámoše tady ten asi nepůjde, co? Jo, nepůjde. Já jsem si to myslel. Dobře. Tak, jdeme tam. Archívy. Do archivu tady toho zultána. Takhle si teda archivy ale nepředstavu. Tak, ale všechno mu tady rozbijem, že jo? Proč bych mu to nerozbil taky? Ty jo, ale vypadá to tady moc hezky, to světlo červený. On je zlej nebo hodný, nebo já nevím, co dělá. On jakože nesmí mu věřit, no, nebo Tyrell. Mu moc nevěří, ale kvůli lidstvu by obětoval všechno. Nazdár, vy jste tady všichni. Ne, mě se nezajímá. Jo, že bysme museli zabít Beliala, ale to asi ještě ne. Těžko říct, to uvidíme. Beyond these portals lie two relics that were once powered by my blood. Take the vials you recovered. Tak co, oživíš se nebo ne? Nebo co bude? Pozor. Oh. Mám tam jít? Jo. Tak, jdeme dál. Jo, tady jsou zase lety. Co je? Když jsem, jo, vybíral jsem jim. Bože, to se. Jakože by mě radši pomohl tady ten blbec. Jo, pozor. Začíná být jako nebezpečný. Lol. Dostali jsme runu do slow timeu. A dostal armoru, to je super. Myslím teda, že mám teďka ten Storm Armor. Jo, budeme mít další level Storm Armoru, to je dobrý. Takže Storm Armor, druhý level, to bude mít ještě jasně, jo takhle, to je dobrý. Tak teleport máme, že jo, slow time lepší, to nic, to si necháme ten teleport. A to je všechno, je to všechno. Tak a jdeme dál. Jo, jinak nějaký borec, to mi to bylo dobré, to bylo zase dobrá věc. To chtěl, abych si zlepšil radši. Toto. Že borec, přece jenom já mám už dost dobrou damage, takže on vlastně mě tam psal, abych si třeba dal radši ten štít. Nějaké jakože by mě ubírali, což byla dobrá rada. Takový rady jakože já beru, ale takový rady jako dej si tam toto, nepoužij tam to. A ber se úplně tam to přesně, co jsem napsal, toto nechci prostě, to já jako, ano, já chápu, že mě chcete poradit, to myslíte dobře, ale já se taky chci zahrát, jo, bez jako dá se říct bez pomoci. Já myslím, že určitě vy to myslíte dobře, ale prostě, víte co, všeho s mírou. Byla jako zase nějaká taková ta věž, ale ta tower defense věž ale neštěstí není. A tady máme truhlu, to by mohlo být něco zajímavého. Aha, tak ne, dobře. Spratl jsem se, není tam nic zajímavého. Takový malinký prostor a nemůžu nic najít. Vždycky jdu přesně tam, kam nesmí, teda kam je to špatně. Tak, jo, modrá věc, tak je dobrá. Modrá je dobrá. Žlutá je lepší a unikátní nejlepší. A tady máme Guardian Tower. Tak. Dobrý, jde to.
chip 3 mín, rubín, máme další, to je dobrý. Takže tady to budeme potřebovat, já mám přece jenom tady tu hůl, co mám u sebe teďka, tak mám tam vlastně na místo na nějaký ten shooter, ale žádný tam nemám, stejně jako v tom brnění. Tak, co to tady máme? Tam se nedostaneme. Ale dostaneme. Jo, to musíme obejít. A už to mám teleport, s teleportem jsem právě měl dostat do klidu. Jak to, ty vole? Já se budu schválit. Nevadí, no. Já jsem Rambo styl, no, zase jsem udělal úplně blbost, prostě. Nevadí, no. Ale já nevím, prostě ty healy se tady berou strašně pomalu, se mi zdá, že já zmáčknu to kvéčko a on si ho vezme, tak to musím zmáčknout třeba třikrát. No, ještě jsem ji zabil, tak to taky zabiju, to taky zabiju. Jakože prostě jsem zvyklý na Diablo, no, jakože ten lektvar mě zachrání, ale to je prostě ne, no. Proč to takhle našlo netka? To mi řekněte. Proč já blbec jsem se musel nechat zabít? Co tu máme? Aha. Tady ten konstrukt. Ah, Martinek, to už tady dlouho neměli. Ano, natáčí Martinku, počka, Martin napíšu, nebo jsi. Ale nějaký ty malý. Jailor to byl, jo. To jsou z té věže. Takže já napíšu Martinkovi ano. Ježišmarja, nemůžu psát. Ano, tak. Jdem dál. Jak to, že to... Ty lagy na tom serveru mě občas štvou. Prostě taková hra by měla být offline režimu, prostě úplně v klidu. Ale oni kvůli tomu, abyste si nemohli vytvářet další, jakože cheatovat postavy a tak. Tak prostě ne. Tak prostě furt není tady. Co tady máme dále? Weapon rack? To nebude nic dobrýho, já jsem si to myslel. Třetí věc, to je ničem. To je ještě horší jak bílá. Ale to už asi víte. Martinek vás teda zdraví. Tak. Scrolls. Jakou knížku by to chtělo? Asi po dlouhé době už jsme žádnou nemyslili. Jau. Ne, co jsi mu to usel. Sorry. Au. Já odvojil jsem nějaká to ta věž. No jasně. Tak. Věž nás tady chtěla zničit. Ale nepovedl si jí to. Ale modrý. Tam bylo to na to zmrazování, já jsem si to spal. To jsem hajit, Jo, to je druhá, no jasně, tak jsem mrtvej. Ježíš Maria, já jsem blbec. No jasně, mám hydry, že jo, na čtvrce. Krásný Erkin Orcu, jsem teda nemohl, to je jasný, ale... Málo používám svoje schopnosti, no. To budou zase komenty, už to vidím. Bože, proč nepoužíváš tam to? Bože, bože.
Ne, já to beru od vás, ale nebudu se tím většinou štít. Umři. To je divný ten teleport, tyhle, já nevím, jak to působí. Jsi chtěl teleportnout, a nejde to. Jo, já jsem blbě, aha. To je ještě o uličku dál. Jo, to musí takhle blbě obejít. No tak schválně, jo, teď by to šlo teoreticky do... Dobrý. Aspoň, že tak. Kamož to musí obíhat? Ne, nemusí, ten se teleport. Já se zvrazím. To je dobře. Tak, věž je dole. To je fajn, protože tady ty malý skrytky se k tam štvou. A Emerald, taky dobrý shooter. Všechny shootery jsou teda dobrý, ale... Zelený jsem měl vždycky rád ve dvojce. Vždycky je, to bylo dobrý. Hlavně na nějaký potvory, co utíkali potom, takže umřeli aj tak. Jak když mě tak ubírají teďka, to je hrozný. Tak, ty hydry jsou dobrý, no, ty budu asi víc používat, protože to takhle můžeš právě si nahrát jenom pár jich a ten a hydra zbytek úplně v klidu zničí. Tyjo, to je dlouhý teda. Já už to vidím, ale už tady zničím ty urny. Když už jsem tady. Tak. Co se děje? Nic? Tak nic. Jo. Tak, a teď musíme jít ještě dál do dalšího. Tyjo, kolik lidí se ještě ptá? Ano, natáčím. Já to taky jak, já to teda teďka řeknu. Když, kdykoliv, když mám buď tady červený kolečko, teda čtvereček, nebo co to je, jako čtverec. A nebo, když jdou za tohle večera, tak jo, natáčím. Si vždycky pamatujte. Fakt, vždycky, když budu mít tohle kouzelníka, tak natáčím. 95%, když budu mít fakt tady tohle kouzelník, tak budu natáčet. Já občas budu prostě stát na místě. Pohodě. Tak, jdeme dál. Já nevím, jestli to stínu teda, už natáčím, asi co to bylo. Ne, už to tady bylo blbý. Fuck. Co to bylo? Ty byl si teleportuje, co se jenom? A co to tam dáte teda? Hej! To je hrozný, ty jak jsi s tím tak málo trpěl. Tak, tady už jsou všichni mrtví. Protože jsem si tady zase hodil hydru. Hydra, to je takový divný, ne? Hydra to mělo být něco svíš vodou. No to je fuk. Oh fuck. Já jsem už dlouho nepoužíval to brnění. Mám lepší brnění a už zase nepoužívám. Yeah. O, tady je mi brána nějaká. Svatá brána, o, to je lepší. Nebo tak nějak to bude. No, to jde. Zpátky už to nejde. Jde? Co je? A zase tady máme vždyčku. Pojď sem vždyčku.
Tak, jsi hodná. Když jsi sníčená, tak jsi nejlepší. To je strašně nepřesný, já schválně tam nevěřím tou myší, ale... Jo, oni se nemůžou střílet. To moje boží, no. Tak. Teď to vypadá na dlouho, jo. Dneska to bude další díl. Já na to kašlu a prostě chci udělat tady tyhle dvě místa. Ať to máme rychle za sebou. To mě budeš mrazit? Mě bude to jedovat. Co teda? Potvory. Tak já půjdu tady. Třeba jdu správně, ale řekl bych, že mě to ne. Jo, jakože se to odvrcí po někam doprkne. Ach jo. Arming cap to nechci. Tak. Tak. A už začíná, řekl bych, malinko přituhovat. Ale spíš kdybych používal ty svoje schopnosti, tak to bude v pohodě, že jo? Ale já, který jsem zvyklý, dělám pro vojky mačkat levý pravý a 1.24 byly lektvary, tak jsem si na to úplně zatím nezvykl, no. Ale nebojte, to časem přijde. Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl vojku. No. To je prostě, jak může... Jako kdyby mě to jako prostě se nepřemístil, ale aspoň bych si mohl dál teleportovat, tak to chápu, ale to je taková blbost. Tak, tady je teda konec, takže jsme šli špatně. Jo, šli jsme špatně. Takže zkusíme to hnedka tady další uličkou dolů, ale já bych řekl, že tady to bude podobně. A není. A zargovi ne. Pasti. Tak, dobrý. Hezký věci jsi mě dal, díky. Děkuji ti. No dneska bych chtěl natočit tak dva díly ještě. Abych měl vlastně až do pátku zase klid Diablem a mohl natáčet třeba Fallouta další díly dopředu a takový, protože přes ten týden je to špatný to natáčení, to nějak nejde. Jinak možná už tohle dílo bude jako intro, to ještě netuším. Intro bych chtěl nějak představit, jo, potom. Vidíš, jak se brát teďka přetáčím ty díly, tak to bude potom blbý na to představování to intro. Uvidíme. Třeba to tady ještě nebude a bude to třeba až na vyhlášení soutěže nebo dokonce. Myslím, že mám dobrou tutu. No, 274, to je celkem hodně. Myslím, že to musí být čím méně, tím lepší, ne? To je něco jako ping, podle mě. Tak jenom moje připojení. Když to tak, tak ano. Mělo by být menší. Tak. Ještě malý pavouček, že? We did it! Co jsme dokázali ty? Nic. Tak. Malej topas. A jdeme dál. Že bychom byli na správném místě, abych řekl, že se nám. Dobrý, kámoš dostal level. Cool's Journal. Jo, to je zase tenhle, jo. Tady tenhle. To je podoba. Ale jo, je tam. Tak, takže zase špatně. Takže my to tady asi prodáme úplně celý. Tož nevadí na jednu stranu, ale na druhou stranu to bude tak dlouhý díl a my se nebude chtít renderovat.
Ale co bych kvůli vám měl dělat? Tak, nevidíte to. Já se párkrát správně teleportnu. Tady je to konec, ale aspoň. Tady rozbijem. Protože my jsme kazi svědí. Tak tady hnedka bychom mohli zkusit udělat jump. Tak ne, dobře. Ach jo, proč ten teleport nefunguje dobře? S barbarem bych to určitě skočil. Barbar má takovou speciální schopnost, kdybyste nevěděli, a on vlastně může zase takhle skákat podobně. Tak my se můžeme teleportovat, tak on tak skáče. A on takhle vlastně si skočí do davu, tam je ochromí tím skokem a potom je jednoduše zabije. Tady to vypadá dobře, je to hodně dlouho dopředu. Navzájem se doplňovali jak. Jeden ohňovej, jeden ledovej, Děkujeme Hydry, že jste mě pomohli. Dobrý, už jsme tady. Už jsme na správném místě. Jo. Tak jo, a já myslím, že to tady asi končíme, protože... To jsem nechtěl. Místo trojky jsem... místo trojky jsem dal dvojku. A další. Další deník. Ne, neseklo se mi to. Já to ještě takhle dohledám, aspoň kousek. Tak. A, rubín. Taky dobrá věc. Tak já to tady prolejám už, když už to tak dlouhý, takže ať to ještě trošičku delší. Jak to může být takový, teď bude tak půl hoďka, myslím, že mě začíná nějak 0,6. Takže by to tak odpovídalo. Takže asi tak dlouhý to nebude. Jo, téma už se vracíme, ale ještě tam je druhá chodba jedna. Tak to bychom ještě mohli zkusit. Prohledat. Ať máme takhle provolaný úplně všechno. Jo, tady se ještě objeví teď malý potvory. Jak ty stopy jsou divný úplně, jak se rozevírají a uzavírají zase zpátky. Co to sakra je? Počkáme si na to, jak se to otevře. No, vidíte to. To je divný. No se to otevřelo. To je hustý, to se mi líbí. Tak jo, každopádně my už rychle běžíme, ať už jsme tam včas. Jo, teleportem jsem se pomohl. Tak jo, a teď by tady už se to uprostřed mělo něco dít, ne, nebude. Ale my už máme tady do té pravé, ne, tady do té poslední kombi. Realm Shadow. Oh, hezký portál, moc hezký. Ale my si tady tenhle portál už necháme na další díl, protože čas už nás malinko, myslím, že tlačí. Takže pokud se vám tady tenhle dnešní líbil, nezapomeňte na like, koment a odběr. A já se na vás budu těšit u dalšího Let's Play videa ze hry Diablo 2, teda 3, 2 později až. A třeba ještě u Falloutu a u spoustu dalších her, které Let's Playuji. Tak se zatím mějte a uvidíme se zítra. Čau.